Čus lidi, takže tady máme nový let's play a je tady se mnou Kane.cz, počkejte až dopije pití, on vás pozdraví. Takže už to asi slyšeli, takže zahráme si Minecraft a uvidíme. Akorát musíme vypnout zvuky, protože to je hrozné. Dáme to na 12, chodbu necháme vypnutou. Jak vidíte, tak tady máme nějaký ten iron, 4 vlny, nůžky a tak dále. Dneska tohle bude takový ukázkový díl a tady jsem našel na minimapě takovej, chci jenom říct, baráček a je to v nové verzi 1.4.2. Však koukejte, jak tady ten baráček, mám minimapu. A v dnešním díle se budeme stěhovat a přestěhujeme se. Já už jsem si tady začal něco dělat a tak dále. Jak vidíte, tak tady jsem našel i jeskyni. To uhlí jsem tady nechal proč? Prostě si vykutáváme uhlí. Našel jsem to někde jeskyni, ale ty vole, kde to bylo? Je tady. Tady nahoře je jeskyně. A když se dneska budeme stěhovat, tak se na tu jeskyni vysereme. Slušně řečeno. Dělej. Sklíme si sugarcany. No, sklíme si sugarcany, máme to. Všechno, co nepotřebujeme, si vezmeme, nebo respektive, co potřebujeme, si vezmeme z té bedny. Takže maso. Čekejte, ono mi to ještě moc řve. Asi na 4 to dáme. Nůžky si vezmeme určitě, torčky. No, jestli se mi to vyjde, jak vezmeme všecko. No, mělo by se to vejít. Dáme tu sekeru tady. Tak. Takhle. Nemám dřevěnou sekeru, protože tu jsem ještě neudělal. Nemám dřevěnou sekeru. Teda dřevěnou sekeru mám, ale nemám železnou nebo i kamenou. Tady si vezmeme ten květináč. Torčky si vezmeme. Jinak to tady necháme celkem zachovalý. No, tohle by nám mohlo stačit a vydáme si tam, já vám to ukážu buď takhle, no tak neukážu. Prostě tam dolů k té poušti. Ještě si zrušíme waypointy. Tak. Aby jsme hráli úplně na novo. Tak vidíte, tak tady je ta poušť. Doufám, že tam najdeme nějakou tu Hejslan. ale tu máme štěstí. Ty svině jedna. Nevím, ale asi jo, nejde zabít totiž. No. Nějaký ten dungeon, doufám, že najdeme. Prostě jdeme do té pouště, protože tam chci si najít buď vesničku, anebo ten dungeon z té pevnosti, tu pevnost. A budeme natáčet i multiplayer a někde koukám, že to žádná není. Sugarcane si vezmeme nebo nevezmeme? Vezmeme. Takhle. Ty jo, viděl jsi to.
Teďkon půjdeme kam? Asi tamhle. Vezmeme si nějaký nadzelený barvivo, nějaký kaktus. Zelený barvivo se dělá tak, že vezmeme, no my nevezmeme, že vezmete ten kaktus, dáte ho do pece a přepálíte ho. A tak se vlastně dělá ten zelený barvivo. A červený nebo žlutý se dělá tak, že vezmete kytku, dáte ji zase do toho, ono už to je barvivo, ale nevím, jestli bych vám to mohl ukázat. Jsme něco museli vyhodit, ale jsme si to mohli vzít. No to uděláme, jo. Takhle je prostě šípková červeň, no, to je prostě to zelený barvivo. Teda červený, jsem úplně zblblej. Tady bychom se mohli přestěhovat sem a nevím, no, tady by to mohlo být dobrý. Nebo, že bychom, já nevím, že bychom si postavili ten můj nový způsob baráku. Tak OK, to postavíme tady. Dva krafťáky, nevím, na co mám dva. Postavíme si. Bedny mám taky. Takhle. A tady si... Je to provizorní, ale je to. Tady si hodíme postel. Hned vedle pece takhle, no. Takhle si hodíme pár torčí tady. Si vyprázdníme inventář. A v příštím díle bychom si mohli postavit nějaký ten baráček. Dneska to bude nějaký uvídací díl, krátký díl a doufám, že se povede. Takže já se s váma učím. Čau čau.